Ahoj všichni, já jsem Kája, dneska tady mám Kačeňku a Evičku a dneska se zacvičíme contemporary. Tahle hodina je určená pro všechny začátečníky i mírně pokročilí, nebo někdo, kdo contemporary ještě nikdy neskusil, vůbec to nevadí. Budeme rádi, když si s náma zatančíte, zacvičíte a můžeme jít na to. Rozcvičíme se, protáhneme se a na konci se naučíme krátkou vazbičku. Tak, můžeme rozcvičku? I know my own for lonely.
jednu propni. Špička, pološpička, flex. Time to pass you by. Hope the winds of change will change your mind. I could give a thousand reasons why, and I know you, and you've got to make it on your own. But we don't have to grow up, we can stay forever young. Living on my sofa, drinking rum and cola underneath the rising sun. I could give a thousand reasons why. Do is stay.
tančíme se sestavu, je krátká a lehká, takže doufám, že se vám bude líbit. Začínáme v paralelní pozici, nožičky mírně od sebe, špičky směřují dopředu, tomu se říká paralelní pozice. Začínáme tím, že jedna ruka z našeho pohledu pravá vyjíždí nahoru a teď si prstama přeběhneme přes břicho. Tak, chytneš si ruku nahoru, ručičky od sebe a obejmeme se. Ještě jednou, vyjíždíš, běžíš, chytíš nahoru, od sebe, obejmeš a teď jenom hlavička s hrudníkem, kolečko zpátky. Tak naposledy začátek, vyjíždíš, běžíš, chytáš nahoru, od sebe, obejmeš, kolečko. Tak, teď si tou rukou, co máš nahoře, zakryješ pusu, nebo ne úplně zakryješ, ale dáš si ji před pusu, druhou před oči a teď se nám obrátí dlaně takhle dopředu a s tímhle pohybem, holky, odtud sem, s tímhle pohybem vyjíždí pravá noha do strany a k té nožičce záklon a zpátky. Tak, ještě jednou od začátku. Nožičky do paralelní pozice. Super. Vyjíždíš, běžíš, chytáš nahoru, od sebe, objímáš, kolečko, pusa, oči, noha, záklon, zpátky. Tak, tuto část si můžeme dát na hudbu, nebo nějaký dotaz, holky? Dobrý, tak na hudbu. Zvedáš se přes čížku, proleješ nahoru,
jednou na slova a pak na hudbu. Vytahuješ, běžíš, chytáš, nahoru, od sebe. Pusa, oči, hop, záklon. Kolínko, mlínek. Natáhneš se, dolů, přehlavu. Pohneš se dopředu. Stříška. A nahoru. Tak, můžu pohledat. Super, děkuju. Vytáhni a ruce dolů před nebe.